Zůstaň slamé, slamé! Odražený maximálně, to není možné, první minuta. No, tak kousek můžeš. Ježíši Maria, ono že... Tak ty naši dva blbce, ale naši dva blbci náhradníci, kudy oni... Dobře, Albi, dobře, Albi. Pojď, zkus to jednou stopit pro sebe ten balón. Casey! Hondo! Carter! Vy jsou to až na půl, pojď na půl. Pojď na půl. Pojď na půl. Žilíč, pojď do té míču. Pojď. Výborně. A jde tam Žilíč. Nevadí. Gol. Dobrý, nevadí, skoro. Pojď. Máme hráče na těsno. Pro sebe. Pojď. Vara. Bez faulu, jenom dotlať. Dorazo. Nemá komu, Albi, nemá.
Dáme balón, pojď. Je. Pane Vločí, vy jste neviděl absolutně vůbec nic, co pískáte. A já ty, co píská, když nic tam nebyl žádný faul. Poskládejte se tam moc pořádně. Hladičku, ze zadu pojď, až malý vápna. Hladí, na malý vápno běž. Hladičku, ze zadu, z malý vápna pojď. No ne, klid, běž tam. Běžný faul. Máme běž tam. A tady ho sejme, to kartu nedáte. Tam ho příliš tam dáte kartu, sakra. Trošku ho pobrat na obě strany. Pojď, nemá to, pojď pořez, pojď! Já se svýma hráči mám to slušně, v klidu. Od 33. minuty je žlutá karta pro hráče hostů číslo 4, Zdeňka Kondráta, a pro domácího hráče číslo 10, Michala Smejkala. Na to, ať si nepovodíš, to taky celá.
Nevadí, nevadí, svouko větr, pojďme, pojďme chlapi, pojď, pojď, otočíme. Na to, že takový kopec židlíč, musíš to vidět, kurva, musíš se pohnout trošku. Židlíč, běž doleva trošku, mezi ty hráče. Kuráče! Ježišmarja, tam bylo. Podlaň, dobře, pěkná, pokud to dobře. Pojď. Pojď, Laďku, dopředu, Ladí. Jo! Albin, nádhera! Tome, krásnej centřík, pěkný. Alpasu, jak tvoja? Chceš vodu? Podáte někdo vodu, hoď, hoďte mu kubíku, prosím tě. Slabé! 36. minutě, domácí hráč číslo 4, Martin Václavíček zvyšuje na 3-0. Co si má dovolit, to vyvoláme? To pořez, no. Davčo, jsem se tě zeptat, kolikrát jsme se fotili, ale mám fotku teba. Jo, já vím, já jsem ti to minule sliběl, že ti to donesu, ale já jsem to ještě netal. Ale už budu jako fotky udělat, ne? Jako ne, na flešce ti to donesu a necháš si to vytisknout. Já ti to zaplatí, rozumíš, jako ty fotky. No. Ráno, já si netisknu fotky sám pro sebe, protože na to nemám čas a to znamená, to mi jako dáš, jako takový nějaký film? Donesu ti to na flešce, no, jak kdyby film. Ale já nemám jako ty počítač, nebo tak nějak. To nevadí, to si zaneseš do drogerie a oni ti to, nebo do Photoshopu, oni ti to vyvolají. Tak, o to mi jde. Jsme tady dělali několik fotek, rozumíš? A
Říkám, kurva, já furt nemám, no. Tu mám tolik let, rozumím, aby měli děcka, nucí, aby měli fotku, že tady něco děláme. Tome, zatím, pojď, už se posuňte oči. Hatě z toho, pojďme, kurva, no. Mengi, cukni si, já ti nemře, ti cukni si račičku. Tak jsme nějaké domluvení, jo? Ano. Balón Girana je svekuté na obranu.